Arkulišci. Ale možná právě teďka, v tuhle hodinu, káš. Přímo teďka čete, mám hodinu. Ale to je v pohodě, to se shledne online. Jdem hrát lolko. Čili co chceme jít za čempa, mezi těma dvouma. A každý den napíše jinýho, tak dostane mute, hele. Nikdo nemáte nápady? Afričan, Lucian, ok. Proč je Lucian oblíbenější než Ezreal? Nevím. Hele, čili co podle vás dá to? Co podle vás dá větší damage? Sudden Impact nebo Cheap Shot, když mám Brauma jako supporta? Ten Cheap Shot bude podle mě víc huge, hlavně early game. Jo, zase. Počkej, ona tam fakt je furt. Good. Já nevím, co se stalo v tom riveru. Proč tam byla ta Samira sama s Braumem? Já jsem tam nechtěl jít, protože to, hele, protože jsem si říkal, že tam to, že tam zemřeme. Já jsem to nepochopil, no. Ale teďka jsme trochu ahead, hele. Kolik máš LP? No, nevím. Ono je to jedno, ale. S mým winratem se stejně, dokud nehytnu 70% winrate, třeba na 20 her, tak se stejně nedostanu do té, že jo? Do Diamondu. S tím MMRkem, co tady je. Protože mi stačí jednou prohrát a mám to jako dvě prohry, že jo? A to mi nevychádza. OK. Ten už bude med, že to? No to je pozdě, ne? Proč to ignitnul, to nevím, ale OK. Ale ta Samira je fakt, no to jsou to, no. To je ta platina asi, hele. OK. OK. That was bait. Já nevím, no. Já jsem viděl tohle. Já jsem viděl tu Bram ultimátku, tak jsem si myslel, že ta Bram ultimátka proletí přes to. Ale Bram ultimátka, i když je to prostě vyhození ze vzduchu, i když je to prostě, jak se tomu říká, kráter obří, který způsobí, tak očividně je to projektil, takže v pohodě. Kýmže to fightíte na tom midu, kluci? Jo, se Šakem, který si dali na V3, už to chápu. Pohodě. Jaký support je podle tebe nejsilnější? Ano, takhle to funguje, příteli. Jeden support je univerzálně nejsilnější a je úplně jedno, co má k sobě za carry a jaká je tým kop. A víš, jaký to je? Je to Miss Fortune support, ta je nejsilnější. A je úplně jedno, co k sobě má. Ona má za shutdown, bo. OK, a taky no. Počkej, ona má manu na tohle? Ona má manu! Okay. Já jsem čekal, že hodí třeba ty sračky, co potřebuješ vyšlápnout, nebo. Toinko, děkuju, druhé úrovně, OK, jen rychlý, sám než půjdu do práce. OK, děkuju. Devil je schopná čaka, není ne. To děláš prd... Uaha! Kámo, ne, to jsi neudělal! To jsi mě neudělal! To jsi mě neudělal! Já jsem si myslel, že mám aspoň jednoho teammatea a takhle mě hodit kudlu do zádela. OK, jako box, pěkně. A lucky jako boxík. OK. Ten tady vždycky run, ne? A snaží se nás zabít v pasivce, a to je všechno, co on umí, no. Při to paní si zdeženou věnoční můra, to věřím, no. Škoda. Proč nestavíš Krakena? No jo, proč nestavím Krakena? Má jenom jednoho tanka, kdyby šel se on tanka, jak se to možná vyplatí, ale... Ta Gale Force, která ti dává tu možnost toho piku, je lepší.
OK, to byla dobrá místo ta Varda, Rome. Tak. Hej, ten sound je strašný troll, no. Ale teďka tam umlátil toho Heimera. Teďka tam umlátil Heimera, protože Heimer se nepohodl, když tam měl sound toho, když tam měl sound zombíka. Unlucky, typický Adesa, jo? No tak on je to taktika, že jo? Naintit a toho, hele. Naintit a zabít zombíkovi, ale... Nevím, jestli to zrovna vítězná taktika, no. OK, teďka mám strach, protože tady chodíme celkem splitnutí a na to už jaka fakt jako rychle zemřu. To tady ještě jako hele. Do hajdlu. Ale já jsem se na něco nezvykl, ježiš, jako může dát klona a být furt neviditelný. Na to jsem si fakt nezvykl. Čeká si mohl zabít Gilford, jsem asi nečekal ten smite, no. Ten AD sound je otrava, no. Jo, a když se zmrdbav, tak se asi vy to vylaví si že? Dobře, on tady není, OK, tak něco. Good. Použiješ Gilford tuhle hru, nebo to šetříš na další? Já to používám spíš defenzivně, hele. Jako buď najdeš jakýkoliv single target, na který to použiješ, protože prostě můžeš, nebo si to prostě šetříš na zachránu před čakem, no. Protože jakmile se mě u ksichtu objeví šako, tak sice už bude pozdě, ale zkusím dát Gilford se do prdele a přežít, hele. Ale ten šako ještě si neuvědomil, že vlastně má zabít nějak už to jdi kedy, no. Což je velice příjemné, upřímně. Dvajzlu, to je ten, to je šen. Já jsem si to zahrál, já to zahrál tak, já to zahrál nejhůř, co jste mohli vymyslet. Tam nešlo poznat, že panikařím, že ne, chat. Protože asi nebylo potřeba jeho ultu přes zeď. A jenom tu přes tu zeď. No já jsem tam to, já jsem tam viděl triple kill. A kdyby já jsem nestal, že netrefím toho Sajona, takže já jsem chtěl flashnout auto aknout toho Sajona a dorazit ho. Tak jsem si chtěl vzít triple kill, víš co, abych vypadal dobře. Lušin je aktuálně mega silný, kdyby si trollil, tak máš killy. Jak jako mega silný, on to jako jenom vypadá v mých rukou. OK, tak to je zajímavý damage chat. To je zajímavý damage to.